Ano, já jen, že obvykle hezké ženy nemlátí. A kapitáne! Nebraň se, James! Nebraň se! Chceš to, Nancy? Tak pojď, Nancy, pojď si proto. Vem si to. Leon, tady to je. Jasný. Jen pojď. Pojď. To Leonardo. Jimmy, co jsi mi kohu? Ne, Jimmy. Jdeš. Pojď. Pojď. Vědomě si mě zastavil, Jimmy.